Ahoj, já jsem Maki a vítám dneska zase u Raftu s Vendou. Jo, čus. Je to po delší době. Jo. A dneska zkusíme už se dostat teda tam, kam máme a kam jsme se minule vlastně nedostali. Přesně a tak. Upřímně nepamatuju si, kam máme jít zase. Jakoby je ono to tady hrozně složitý. Já jsem se koukal na nějaký návody, co a jak, jako kde vůbec si věci máme sbírat. A bude to hodně o náhodě. Myslím si, dobře. Ale jaký, hlavně i o tom, že musíme teda fakt jako hledat. Dobře, půjdeme za Vendou, protože absolutně nevím, kam máme myslím, jít. Myslím, že spíš tudy ne, myslím, že na tu druhou stranu musíme. No, tam jsme se dostali pak na to... Ah, počkej, slyšíš to cinkání teda? Jo. No tak tu cinkání, prejže je od nějakýho kola. Kola? Jo, já jsem něco viděl, že prej... Je tady někde nějaký ukrytý kolo, který má u sebe zvonek a to... Jo, tady je! Mara, kde seš? Já jsem šel nahoru, jako tady, hele, koukej, tady máš kolo a dostaneš achievement, což jako je taková blbost. Maria. Jo, a už to přestane cinkat, to je hlavní. To je ale pěkná kravina. Jo. No nic. No. Hlavním úkolem, co musíme udělat, je teda zaopatřit nějak teda tu mamku medvědici. Jasný. Musíme jí zaopatřit nějak, nebo musíme se jí zbavit spíš nějak tím, že jí tam dáme teda nějak ty berísky, co jsme tady furt sbírali. Aha. Ona vlastně bude žrát a my můžeme vlézt do té její... Do té její jeskyně, jak tam má. Já teď nevím, kde ona ale je. To je to nejhorší. Jo, tady to už je blízko. Dobře, já většinou jsem ji vždycky poznala podle toho, že tam žere. Tamhle, hele, tamhle je tady její nora. Hele, pozor, ne, počkej. Teď má tam jde. Musíme tam nějak pomalu... Jsem za stromem, nevidím pomalu mě. Potichu. Nevíš, kam se to přesně jí může dát ty berísky? Ne, to fakt nevím. Už je po mně, nebo po tobě, nevím. Pozor, utíkej. Já nechci srandu. Musíme najít někde to místo, kam, ona, kam se najít. A kam jako teďka mám běžet? Stůj na místě, má tady teďko odchází, dobrý, je to v pohodě. Dobrý. Makina byla nějaká podělaná. Ale nedívím se. Tak předtím mě už zabila, to mi stačilo. No, já ti chápu. Musíme ji nějak zabavit. Tady vím, a co jde do toho košíku, co v něm předtím byla? No právě, ten košík to je, ten je... Jo, bacha, jde se druhý straně. Ne, za mnou. Pipi na jedna! Nekněvej! Obchází to, musím se dostat nějak nahoru, dobrý. A vás sem nemůže! To je dobrý místo. No ale co teď? Já právě přemýšlím, kde to bylo, kde bylo právě to místo, kam se jí dají prostě tyhle ty berísky a je vodní pokoj. Já jsem to právě viděl, hele, počkej, půjde za mnou nebo nepůjde, dostane se sem nebo ne? Dostane! A nebo mám tam maky vlézt a sebrat tu mačetu? Jo, zkus to. Ok. Teda sice lidi, vy to neuvidíte, prostě tam vena přijde v takový krabici nebo v čem to je, v nějakým boxu, tak je prostě mačeta a to on prostě vezme. Právě, a my jako nasraba, tady budeme prostě čekat. Já si myslím, že bych nebyl jenom problém, maky, ta mačeta tu není! To je blbý, ne? To je hodně blbý, já ji tu nemůžu najít vůbec. Hledej. Dobře, tak já vykopávám, tady jsou nějaký, že ty věci, co můžeš vykopávat. No. Tak to se pokouším. A máš ji tam? Zatím tu mačetu ne. Já myslím tu medvědici. No mám, no, ale tady se mnou bojuje. Aha, jo, tam seš, tak já ti jdu pomoct. Poslední věc jsem vykopal, ale nemám tu mačetu. A je to ona, ta skrýš? Já právě teď nevím, ale vypadá to jako, že to je ona, jo. Já jsem teďko teda umřel pro info, jo. Jo, dík, teďka běží po mně a nic tady fakt není. Hej, je možný, že ona je někde jinde, že tohle je ten klasický, jo. Dobře, tak já běžím, zkouším běžet dál, teda doufám. Zkusím se dostat na to místo, kam nemůže, ale teďka už ji neslyším zase, jo, už ji slyším zase za sebou. Dobře. Možná, já teďko fakt nevím, kde přesně se to nachází, vypadá to, že to není asi ona. Měla by to mít někde fakt vedle toho, jo. Jo.
A mám takový dojem, že ona by měla být taková víc jako černější, že má takový hnědej, víte, to je medvěd toho takový. Nějak jsem si nevšimla, ale myslím si, že to bude spíš ten na té druhé straně, jak jsme tam viděli. No, je to možný. Ale lidi, zkusíme se dostat na tu druhou stranu, kde jsme vlastně byli předtím a viděli jsme tam tu jednu, co žrala z toho košíku a na tuhle tu kašlem. Ano. Já se teďko pomalu k tobě, hlavně k tobě musím dostat. Dobře. Absolutně nevím, kudy jsme šli předtím. Nevadí, zkusíme se najít ven dolů a uvidíme. Mě teďko jenom stačí... Můžu ti chtít říct, že mě stačí jenom, abych tě našel. Kde pak seš? Mami! Jo? Asi. A kde jsi, kudy jsi šla? Úplně to... Já vrát se tam, kde jsme byli spolu. Já právě nevím. Tam byl nějaký medvěd a něco žral. No. Počkej. Jsem tady na rozcestí. A se žlutým, jo, otoč se. No. Vidíš mě? Hej, Maki. A šla jsem tudy. A tam byl nějaký medvěd a něco žral z něčeho. To je ona. Jo? Jo, tak hodně štěstí. No, tak se tam Támhle. Musíme... To je ona, no. Tak ji musíme obejít, tam se nedostaneš, podle mě. Počkej, tak mám... Já se ještě najím. Jo, klidně se najím, ale myslím si, že ti to stejně nepomůže. Já si dám... Ale nevím, jestli jde obejít, jo. Jo. Nemáš nějaký maso, něco? Ne, nemám nic. Ale počkej, pomalu jo, pomalu. Tam tada tada. No tamhle, kde máš tu... Jo, tady je. Tamhle za ní je ta kejvka, už to vidím. Já ji nevidím. Hele, v pohodě. Hej, kde seš? Já myslím, že jdeš za mnou. Ne, já jsem v té kejvce už. Hej, ty jsi mě opustil. Hele, mám to vzít teda? Jo, vem to. Jo, bedna tady je, mám jí tu. Hele, Ečko držím a musím držet dlouho, bože můj. Sleduj toho medvěda, jestli jo, koukám na ní. Dobře. Žere, furt žere. Jo, už máš tu mačetu. Mám jí. Je to dobrý? Furt žere. Dobrý, já furt jdu pryč. Mám mačetu, můžem se dostat dál, Maki. Dobře, já přímo na ní, jo, pojď doprava, pojď doprava, super, no. Vidíš mě tam, tady za stromem, tady, už mě vidíš? Ona tady fakt je schovaná úplně šíleně. Mně nepřijde? Já si to fakt neviděl. Okej, okay, kam teď? No teď se musíme dostat teda k té radio stanici, kde jsme teda předtím byli. To byla, já teď počkej, nevím... byli jsme už u dvou. Byli jsme u dvou, to právě. Relay Station 2, 4 a 6. Jo, Ranger Station, jo, k té dvojce, musíme na tu dvojku. Takže musíme přesně tím směrem. Dobře. Musíme se dostat prostě k té dvojce. A tam byly ty liány, pokud si pamatuju, že tam bylo zadělané celý. No vím, to si pamatuju. No. A nám to právě nešlo. Jo. Tady teďko to je, že jsme šli sem. A tady. Máme rozcestí, Ranger Station 2 musíme tady. Plný houby vidím teda upřímně. No jak je noc, viď? No je to úplně takový naprd. Sice jo, mohli jsme si zase vytvořit takový ty baterky, jestli si vzpomínáte, jak jsme byli v té lodi. Ale to nás tak trochu nenapadlo. Aaaa, medvěd! To fakt? Běž, kašila to, já nemám píchatko, kašila to, běž prostě. A proč jsi to neudělal? Počkej, mám věci na to? Teď už na to kašli, běž. Nemám na to ani věci. Jo, tady tudy nahoru musíme, no. Že on jde za náma furt. Jo, já jí slyším, nebo jeho, nebo co to je. No, co to je? Počkej. Ne, to je Ranger Station do Islu, my jdeme blbě. To je jedno, jdu sem, ať se do prdele umírám. Ten medvěd jde za mnou! Kam jsi běžel? Tady nahoru, to snažím se to obejít. Kam nahoru? Tady to vede jenom dolů. Jsi mě to prostě zase nechal, ne, že jo? Ne, kde seš? Nevím, jsem u medvěda. Ten ostrov je fakt úplně totálně naprd. Jdu zpátky tam, kde jsi mě nechal. Takže nahoru? Ne, jsem u té žlutý hnusný vody. Jo, tohoto. A ona tam, ta medvědice šla za mnou, tak já skáču dál, teda sice padám. Jestli to jde za tebou, já můžu použít tu mačetu. Teda já skáču furt vedle.
jebat, prostě chcípám a běžím dál. Úplně vedle. Ty vole, ten medvěd je furt za mnou. Já jdu za tebou, neboj se. Ale on to prošel. Jdu ti pomoct. Počkej mě. Pojď. Hajzle. Já myslím, že tohle to žlutý nás má chránit. Máme ho. A ne, že tím projde. To teda. Ale máme ho. Tak dobrý, ho sežerem. Tohoto je maký Ranger Station, právě to je ta druhá. No. Tam si furt chtěl, ne? My potřebujeme k té Station 2. A tohle je co? Říkám, tohoto je Ranger Station, my potřebujeme ke Station 2. Tak nás 2. Blbě vedeš. Ale problém je to... No super, tyvo, já se vracím, protože vaše chci... Pardon, no já nemůžu za to, že to padá potom dolů. Ale jim se chtěl říct, že problém je to, že... No. Potom sem budeme muset ještě jednou. Ne. Jo, protože právě v té Ranger Station tam se potom jakoby to nějak zapíná. Jo, všechno ve finále, jo. Dobře. Vidíš, ty to krásně přeskákala. No, málo vody. Nebo já tě budu teďko chránit, já mám teďko tu mačetu, ta je no, dobrá. No, hlavně, že mě opustíš, že jo. Ne, ne. Jo. No ten medvěd tam je zase. No tak tam nelez, kamže máme jít? Zase navigátor úplně na houby. Já nevím. Lidi, to je takovej WhatsApp. Ranger Station 2. Už běží za tebou. Já ho zabiju. Dobře. Vyhraje medvěd nebo Vašek. Ty mi snad nevěříš? Ani ne. Protože jsi pěkně blbej navigátor. Ale vidíš, jak jsem ho zabil? No jo, kam máme jít? No jo. A bože. No... Já... Ne, tak asi k tý 4 a 6. Ježišmarja. Vypadá to na to, že na tu 4 a 6. Tak jdeme zase tudy. Tak chvíli počkej, ne? Jo, pardon. Zase na mě nemyslíš. Příště budeš hrát hry sám. Ne. Jo. Tady budu sám, samotýnkej. Až tak. Proč chodíš jak posranej? Oba tak chodíme. Okej. Okay. A už jsme tu, Maki. Okej, okay. Tak doufám, že teďka jsme už správně. Já jim doufám, že teďka ta mačeta na to půjde, víš. A teďka. Tadadadam. Jo. Ne, dobrý. Škoda. Ještě? Je to všechno? Jo. Tak jdeš první. Tak ob... Je, aha, tak ne. Jdeš první. Takhle jsem. Houba. Beru. Ber houby. No. Beru. Další. Je, zasekla jsem se. To už je poslední. Dobře. Jsme tu. Tohleto... Tak to bylo všechno. Tohle to je ta poslední stanice, kterou máme aktivovat právě. Ježiš, teďka se mi zase bude dělat na blito. Na blito? Jo, z tohohle toho, jak chodíš furt do toho kruhu. Jo, takhle. Chodíme pomalu, lidi, protože mě je fakt z toho špatně. Dobře. No a potom teda v té Ranger Station, jak jsme tam byli teďko... Tam už nejdu. To žlutý. Tak to musíme jenom tam aktivovat a to je všechno, co by si tam dojdeš sám. Co by jsme v podstatě na tomhletom ostrově měli Maki dělat. Dobře, tak tam si dojdeš už sám. Já už tam dneska byla. Šmarák, je to ještě vysoký. Dobře, já už jsem tady nahoře, čekám tady na tebe. Já taky. Hele, máme tady nějaký klíč. No. Brunův klíč. Fuj. Nějaký papíry tady jsou zase. Jo, tady zase papíry, nějaký plánky. Tady jsme něco zapli, to je ono. O, a nový čísla. 5833. Nejde to v tom notu taky? A nechci si to napsat. Jo, aha. Ne, Maki, nemusíme. Tady jsem si dal téčko. Dobře. A tam se nám nově ukázal Caravan Town, hashtag 5833. Dobře. Což nám, když na to nakliknu, tak nám se ukáže, že Caravan Island and more is coming in the second chapter. Ano. Což značí, že vlastně tady to číslo momentálně vyhledávat nemůžem, protože to ještě momentálně do hry nepřidali. Jo, škoda. Takže v podstatě, my jsme nad tím takhle, my už s Maki jsme o tom trošku plus minus věděli, jo. Ale ještě jsme vám to jakoby tak nějak neřekli.
Je, tady je bed na maky. Jsi to nevzala, škoda. Že v podstatě po tom, co dneska natočíme jakoby tohoto videjko, tak asi jakoby tahleta série bohužel na nějakou chvilku teda skončí. Protože vlastně jakoby už tady nemáme jako momentální chvíli co dělat dál. A máme v plánu teďko jakoby v neděli započít zase novou sérii. A tu budeme dát, že jakoby i ke mně, i k Maky, viď? Jo, jo, teda ještě nevím, co to je. Víš, co to je? Nevím. Dík jsem ti to říkal. Já si to nepamatuju. Ježišmarte, jak mluvit do dubu. Takže nebudu vám to tady prozrazovat, je to fakt jako super série, survival série, máte se na co těšit, budou tam dinosauři, takže pokud víte o co go. Jo, tahle hra, ale i tak nevím, jak se jmenuje. Pokud víte o co go, tak když tak můžete napsat do komentářů, jo? A když tak, Maky, pokud to bude ten správný název, tak vám dá na komentář srdíčko. To mi to ale neřím, musíš někam napsat. Chápu. No a vlastně potom, až vydají nějaký zase updatey do Raftu, tak vlastně ten třeba natočíme jedno, dvě videjko, víc toho třeba. Jo, a dochází mi voda. Já mám ještě melouny, jestli chceš. Jo, daj. Kde seš? Tady. Dávej. Dva melouny si vám. Jo. Tak jo, jdeme se teda vydat na poslední část a konkrétně teda na to, aby jsme teda se dostali do té Ranger Station. Dobře. Do té rangerské stanice. Do té vody. Ano. A mám takový dojem, že to tam teda stačí aktivovat, pokud si to dobře pamatuju, a je konec. A jakoby vlastně můžeme jít na raft a už můžeme jet odsud, jo? Dobře. Ale je taky možný, že si to jenom já blbě pamatuju. A že na to bych vsadil se ale možná víc. Hej. A že stačí jenom aktivovat ty stanice a tím, že jsme to aktivovali, tak se nám vlastně ukázal ten kód a to je konec, jo? Jo. Že jako vlastně tam už nemusíme jít zpátky, že jo? Ale já si myslím, že to tak bude, ale já kvůli si... tobě tam půjdem. Právě, já si to taky myslím, no. No. Ale za chvilku jsme zpátky asi, než tam dojdem zase po půl hodině, viď, Maky? Jo. Hezky jsi to, Maky, obskákala tentokrát. Já vím, ale musela jsem vždycky počkat, než se to vlastně nadzvedlo, ty barely, které tam byly. Jo. A teďka opět schody. Ne. Nemusím do schodu? Jo, to je taková ta malá budova, ne? Sakra. Asi jsem uvízla. Ne, dobrý. Já ti vůbec nevidím. Jo, tamhle seš. Ale nemáš nějaký jídlo. Ale nechci čerství. Promiň, nic jinýho nemám. No, ale aspoň něco, co si budem. Já si taky myslím. No a okay. Co tady? No, já jsem... Počkej, jo, tady dáme hammer. Branch. Oh, hele! Nějaký note zase jsme tam dostali. Jo, jenom nějaký obrázek, nic víc. Tapky. No, tak fakt, že jo, jak jsme říkali. Já jsem jako myslel, fakt všechno? Já jsem si myslel, že opravdu tady v té stanici se ještě má něco aktivovat, ale to je všechno. Vlastně jenom tady tu žárovku jsme sem nedali, ale ta vím jakoby kde je, ale to zase bychom museli jít úplně kam jinam, takže na to kašlem. No, jasný. No a v podstatě tohle to je jakoby všechno. Momentální chvíli akorát můžeme jít jakoby na ostrov, na raft, dát si tam ten hashtag, zase ty čísla a čekat, až oni updatenou zase hru. Dobře, takže budeme asi čekat. Jo. Takže tím asi zatím prozatím bude poslední díl, lidi, doufám, že se vám to líbilo. Ná moc. Ano. A uvidíme, co přijde další za další sérii. Přesně tak. Nebo my víme, co bude jako další série. No ale uvidíme, jaká bude, že jo? Jo, přesně tak. Takže se mějte krásně a uvidíme se dalšího videjka, takže čus. Čus.